Zdravím všechny posluchače, příznivce a followery. Vítám vás u dalšího videa. Dnešní díl je svým způsobem tak trošku speciální, protože konečně došlo na jméno Johann Sebastian Bach. Já věřím, že k Bachovi se budeme tady na kanálu vrátit ještě opakovaně. Nicméně, kdybych vám ho měl na úvod trošku představit, a říkám trošku, tak bychom tady byli asi hodně dlouho, protože samozřejmě ten jeho život je strašně zajímavý. Podle mě, asi nejenom podle mě, je to prostě jeden úplně z největších hudebních géniů a velikánů. Možná, co je zajímavý, on byl strašně napřed. Jo, v té svojí době. Byl hrozně pokrokový, byl to takový podle mě hudební vizionář. A já jsem si připravil jednu ze solových partit z jeho cyklu 6 solových sonát a partit. A například tyhle skladby ve své době vzniku byly považovány za nehratelné. Až v podstatě byly braný jako taková prostě učebnice kompozičních technik, harmonie, ale v podstatě jako pro hráče tehdy byly jako nepoužitelný, prostě řekli, že jsou nehratelný. Nicméně až potom o hodně později pánové Mendelssohn a Schumann objevili, že prostě Bachova hudba v sobě skrývá neskutečnou sílu a vnitřní krásu, a v tomhle období se začaly jeho skladby znovu objevovat na koncertních pódiích. Abych se vrátil ke skladbě, kterou vám dneska zahraju, tak to je, jak jsem říkal, partita číslo 3 E-dur, která vlastně uzavírá celý jeho cyklus 6 solových sonát a partit. Partita znamená něco jako svita, je to soubor tanců, tehdy dobových barokních tanců. Tahle partita je konkrétně složená ze samých tanců francouzských. Máme tady preludium, což je vlastně taková předehra, overtura. Potom tady máme lur, což je pomalý tanec. Potom tady máme gavotu, menuet, bure a jigu. Thank you.
Thank you.
Takže to je pro dnešek všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, tak prosím like a odběr. Děkuju.